pánové, já vám sliboval, že v pondělí vyjde video, protože jsem na něj v sobotu zapomněl, protože má hlava je úplně blbá. Tak tady máte nový video. Doufám, že vás tahle čapka nerozptiluje. Mám tady ještě něco lepšího na to, aby se vás to rozptilovalo. Ale za naše maňářky si jdeme koupit nějaký jídlo a co vlastně jdeme udělat? Jdeme si prostě koupit jídlo a uděláme recenzi na to jídlo. No, Lidi, tak už jsme, no. Fizzy drinky. Přemýšlel jsem nad tím, jak to bude vlastně. A tady to je liči, tady to je taky liči. A trochu jako, co je lepší. A teďka, tady to, já nevěděl, k čemu to sakra přirovnat. Říkal jsem si, že prostě tady to Dark Galaxy, tak si řeknu, že to bude chutnat asi jak to kokos. Já to nikdy neměl. Tak jdeme to. Jo. Natoč to asi. Natáčíš? Jo. Proč bych nenatáčel? Já to v životě nenatáčím. ASMR? Tak já to... Drinking time. To jsou fakt jako ty drinky. Fuj. Tak rysla špatně. Okay. Se to Trochu lepší. Zkusím, jo? Tohle je fakt špatný. Tohle je docela dobrý. Zkus to, je to. To je docela dobrý. Kamo, v tomhle je extrémně moc bublek, jinak to je docela To je mega dobrý kokos ten. Ten kokos je nejlepší. Jo, OK. No. Okay. No. Mám tady teda oba dva fizzy drinky. Tenhle byl takovej jakoby spíš jako hodně bublenek v tom cítil. No. Počkat, ještě to ochutnám. Jo, je v tom hrozně moc bublenek, je to takový suchý. Jinak mi to přijde jako dobrá příchuť, tady toho by to nechutnalo. Nevím proč. A teďka tady máme ten Dark Galaxy, já neumím mluvit, sorry. A ten mi teda hodně chutnal. Když si napiju, tak tam s tím takový fakt jako takovou, jakoby Kokosovou nic příchuť. prostě. Kokos. Asi jakoby, ke konci tam prostě cítíš kokos, jinak to taky není nějak úplně, jako že by si to mělo okamžitě jít koupit, jako úplně v lásce, jinak jako, přijde mi to docela dobrý. No tak. Kámo, tak, no, čekej. Tak teďka, no, položíme telefon, ne? No polož. Jak? Kámo, prostě polož. Nenatáčíš tohle? To. Takže, no. Kámo, to má úplně posraný. normální. Co? Jsi normální? Ne. Že to natáčíš takhle? Dobře. Pohodě. Tak já bych teda klepu teďka šel. Čekej, já to zkusím. Ježiš, ty jsi opravdu skvělý. Ten kokos tam nevyšel. No nevyšel. Ale počkat, tady dole je nějaký číslo. Tady je, kámo, reálně nevím, jestli to vidíte, ale tady dole je napsaný číslo 12. To bude asi nějaký tajný sdělení. Myslím. Tady je číslo 13. Já tady mám 12. Dobře, No. uznávám, že tohle je lepší. Ale rozhodně, pokud tohle navrhovala Anetka, rozhodně myslím, že úplně s těma fizidrankama nemá úplně největší zkušenosti, takže tam do toho Tak teďka jdeme zkusit. Koko. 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 Tak otevřít. Kamo, to nejde otevřít. Tak to flákneme. No, dobře, no. Čekej, To nejde otevřít. Hele, pokud se teďka, počkej, úplně prosím. Pokud se teďka tady nudíte, já vám tady dám kamaráda, který z vás bude strážit. Mezi tím, co my tady budeme opravdu otvírat kámo fizzy drink koko. Já mám nápad, já mám nůžky. Skvělý. Jdeš to otevřít nůžkama. Ale prostě
ty fizzy drinky by tady mohly jako uhnout. Ježiš, tak ty jsi fakt chytrej. Prosím tě, uhni. Tady máte kamaráda. Jo, mi to Bude tady vás strážit. Můžete si ho prohlížet mezi tím. Sorry, týpek je prostě nevím a nedokáže prostě zastavit video. Sakra. Já potřebuji zastavit video. Čekej, já přesunu kameru. Proč přesouváš tu kameru? Jedno, tak já to... Čekej. Jo, takže jsme tu zpátky. Asi tak. Povedlo se nám to. A víte, jak se nám povedlo to otevřít? Vzal jsem si fizzy drink, napil jsem se, jsi nelhal. Já se teda... Jsem energii. Kámo, tady jsme vyblili hodně věcí. Ale kámo, tady máme... Že tady je vítr jak a tady máme krásný... Tak, jdeme se... Čau. Na zdraví. Ty vole, on už... Kámo, to je gentleman. Co v tom je, ty vole? Fuj! Tohle je strašný! Kámo, co v tom je? Ty kámo, jak mogu, nesmíš si stěžovat. Ještě lepší. Zkusím to. Já to Týpek to nevydržel. Je to divný. To mě ne. Pro informace jsou tady takové kostky. Je to chutná, je to dobrý. Musíš to To jsou reálně želatinové kostky. Já jsem ani nevěděl.